V tom si myslím, že jsem fakt jako unikát, že jsem fakt jako extrémní gentleman, že si dávám pozor jako na věci, aby když jdeš prostě ze schodů, aby si šel před ženskou, když jde ženská do schodů, tak aby si šel za ženskou, aby si otevíral ženě dveře, aby si chodil prostě u strany k silnici, když jdeš vedle silnice, aby ta ženská prostě nebyla u té silnice, ale ty jsi byl u silnice a tak dále a tak dále. A to jsem na sebe hrozně pyšnej. Myslím si, že to je to, co dělá chlapa chlapem, a ne to, když prostě křičí, jak je velký borec, ale takovýhle věci právě. Umět prostě chovat se, vystupovat ve společnosti a tak dále. Říkám, ty vole, jak je možný, že frajeři v této době neznají to, že mají holce otevírat dveře nebo že mají chodit ke straně u silnice, ty vole, to nechápu. Dnešní kluci jsou spíš víc holky než muži, ale to já vnímám jako velký problém, no, že mi přijde, že dnešní kluci jsou spíš jako ženský, no. Nechci říct, že by ženský byli jako chlapy, ale přijde mi, že v této době jakoby je hrozně těžký pro ženskou najít si chlapa, protože jsou většinou kluci, kámo, který třeba ve 30 ještě bydlejí u rodičů. A je fakt jako těžký se s někým normálně bavit. Já to vidím třeba u sebe. Já mám strašný problém s někým vůbec jako komunikovat, když je mu prostě třeba jako mě nebo míň než mě. Já většinou si rozumím s lidma, kterým je třeba fakt jako 40, a je strašně těžký jakoby poznat někoho, s kým se dá normálně komunikovat, normálně bavit, který prostě má aspoň v hlavě něco, víš co? Já neříkám, že jsem nějaký chytrej, ty vole, multitalentovaný, inteligentní týpek, ale myslím si, že moje přemýšlení je fakt na dobrý úrovni. A je těžký se jakoby s někým kámošit, protože já si neumím představit jít prostě na nějakou grilovačku, kde lidi prostě jediný co dělají, tak papin panáky, ty vole, prostě cígá, prká a tak dále a jsou ožralí a tak dále, a já tam mám mezi něma sedět a jako bavit se s nima prostě a komunikovat s těma lidma, jako o co si s nima mám říct. Mě zajímá biznis, mě zajímá to, abych se zabezpečil, mě zajímá to, abych se měl dobře, prostě makat, vydělávat a tak dále, ty kokos, a ne řešit Já to nechápu prostě. Já jsem to viděl dřív, třeba když jsme chodili ven, nebo chodil jsem prostě s partou lidí. Tam jediný, co se řešilo furt dokola, byl chlást, cíga, tráva a to, co bylo, a já jsem tenkrát, a já jsem tohleto, a kdyby jsem tohleto, a kdyby jsem támhleto, a tenkrát jsem támhle udělal tohle, a furt jenom to, co bylo, a nikdo z těch lidí neřešil to, co bude, jaký má plány, jakou má ten člověk vizi, kam míří, jaký má sny, co chce dělat, jaký má jeho život smysl a tak dále, to prostě nikdo neřeší v téhle době mi přijde. Ty lidi jsou zamrzlí na místě a prostě nepřemýšlej nad tím, co bude, co budou dělat, jak budou žít, kam se posunou. A proto jsem prostě přestal chodit ven, protože si nemám s těma lidma kolikrát co říct. Je strašně málo lidí, se kterými já jsem schopný si popovídat face to face o něčem, co dává reálně smysl, reálně něco, co jakoby ti pomůže v tom, abys byl lepší člověk, aby se ti žilo líp. Já nemám rád lidi, se kterými jdu ven, a jediný, co si stěžou, jak je všechno na hovno, jak je všechno drahý. A tady, když je všechno drahý, tak udělej to, abys vydělával víc peněz, ty vole, abys měl víc peněz, aby to nepřišlo drahý. Tak se zdražuje, to je normální prostě, tak vydělávej víc peněz, anebo je to drahý. Oh my God, je to drahý, tak vydělám víc peněz, ne? Já věřím, když žijeme v takové době, kdy se dá vydělávat fakt jako ty vole rakety. Rakety, kámo, rakety. Mám stejný problém, když jdu ven, všichni hulej a chlastají a k tomu sejí 2 metry od sebe a napíši si na Messenger, aby si to neřekl, proto nechodím ven. Já prostě nevím, no, já jsem, nevím, jestli já, mi přijde, že jako je mi 30, ale přijde mi, že jakoby mentálně jsem jakoby o dost dál než ve 30. Přijde mi, jsem třeba ve 40, v 50. Jakoby tím, jak přemýšlím nad vším. Samozřejmě, no, vole, tobě je 30, hraješ Fortnite s dětma, kámo. Ale mě baví hrát hry a baví mě to, protože je to moje práce, tak tady sedím, prostě bavím lidi, komunikuju s lidma a já si myslím, že jsem, já si troufnu o sobě říct, že jsem jeden z mála influencerů, který mají dobrý influence na lidi. Myslím si to sám o sobě, ať to zní sebe víc namyšleně, egoisticky a tak dále, myslím si, že jsem týpek, který má dobrý influence. Žiju zdravě, neberu drogy, neberu steroidy, jim zdravě prostě, nekouřím, nehulím, funguju normálně, snažím se lidem něco předávat, snažím se lidi vychovávat a sděluji jenom to, co si myslím a svůj názor, a věřím, že spoustu věcí, co řeknu, tak je to dobrý názor. Ať si každý myslí, co chce o mě, ale prostě mám pocit, že mám dobrý influence. Co se týče všech sociálních sítí, co se týče klipů, který produkuju a tak dále, myslím si, že můj influence jakoby a vliv na lidi, kteří sledují moje streamy, je fakt dobrý. Mega si to teďko všechno řekl. A je to tak, Unity, že jo? Ale tohle, Unity, právě tohle je to ten důvod, proč se tady scházíme na těch streamech a jsou tady lidi třeba jako ty, protože já věřím, že lidi jako já přitahují potom stejný lidi jako jsem já, a to je strašně důležitý. Víš co, já se setkávám s tím, že strašně lidi mě hejtuje za moje názory, ale jsou to právě takový ty lidi, kteří mají uprdele svůj život a je jim úplně jedno, co s nima bude nebo co budou dělat. A proto je to, když přijde nějaký fitman a řekne to, co si myslí, a řekne to na rovinu, a ty lidi to prostě
Protože to prostě nechápou. Já když se kouknu na streamy některých jiných streamerů, tak je mi kolikrát blbě. Když si představím, že ten streamer tam má x set lidí, kámo, a má tam děti a mluví ty vole, jak kdyby já nevím, ty kokos, a úplně propaguje sračky a tak dále, tak mě to občas trošku sere. Čete, viděli jste mě za tu dobu, co jsem tady, co ke mně chodíte na streamy, viděli jste si, že bych si vyloženě někdy stěžoval na to, jaká je doba? Já mám pocit, že v životě, za tu dobu, co jsem tady, co mě sledujete za těch x set hodin, jsem si nestěžoval ani jednou na to, jaká je doba. Nikdy. Dělám to, co mě baví. Jsem zdravej. Můžu se najíst. Mám krásný byt. Mám se dobře. Na co si budem stěžovat? Máš nás, nemáš se na co... A to je ono, mám tady skvělý lidi. To je prostě jedno s druhým. Na co si budu stěžovat? Stěžuji se na to, že nejsou náboje v džungli. Teďko v té džungli není skoro loot, tam běháš, kámo. Náboje do brokovnice nemáš, do ARK nemáš náboje, kámo. Tam nejsou náboje. Tam není nic, brácho, nic. Nic. Co bys doporučil místo energetických nápojů? Vodu, kámo, vodu. Za mě třeba pokud teď hulej chlastají, tak je to OK, dokud to není každý den výšák. Ale jo, Miriku, jednou za čas, uvolnit se, vyrelaxovat se, vyresetovat, dobře, dobře, může bejt, kámo, ale pak jsou lidi, co to mají jakoby daily basic, kámo. To je prostě problém, když máš něco na daily basic, jako je hulení, cíga a chlast. Tak se nemůžeš nikdy nikam dostat. A já neříkám ani to, že by každý měl být nějaký extrémně cílevědomý a extrémně ambiciozní. Ale já vždycky zastávám ten názor, že je hlavně důležitý, aby pokud chlap je chlapem, tak aby byl schopný zabezpečit rodinu a minimálně zabezpečit sebe. Nemyslím si, že je důležitý mít děti. Nemyslím si, že to je důležitý. Prostě někdo nechce děti. Já jsem třeba ten člověk, který vyloženě nechce děti. Jo, třeba někdy se to změní, třeba někdy se to ve mně zlomí, ale momentálně jsem ve fázi, kdy říkám, že nechci děti. Mám rád tu svobodu, mám rád to, že si můžu dělat, co chci, kdy chci, posouvám se dál. Jsem tak zaneprázdněný, že bych neměl čas na to dítě. A prostě vím, že bych nemohl tomu dítěti dát ten čas, který potřebuju. Nejde to prostě. I když tady bude zase spoustu lidí v komentářích, kdy budou psát, hraješ Fonko s dětma, vole, každý den sedíš u počítače, kámo. A ten člověk už nevidí to, že makám třeba 13 hodin každý den. Nevidí prostě. Nevidí, že tady to je moje práce, tohle to všecko, sociální sítě, tohle všechno, co dělám, že to je práce prostě a trávám tomu maximum. Maximum. Ale aj dobře vyzeráš, jsi sympatický člověk, máš upřímně a dobré názory na to všecko a to je pludí, ale mě to dává pozitivní energii. Já věřím tomu, že ten pokec tady se mnou někdy může být fakt jako obrovská jako motivace pro některý lidi. V dnešní době musíš koukat do budoucnosti, co bude. 100%, Máťo. Je důležité myslet na budoucnost. Já nechápu, jak jsou prostě lidi, co natočej to, jak jdou mámě dát peníze. Já jsem prostě byl za mámou, dal jsem jí balík peněz, protože potřebuje jít na operaci a nemohla být na tu operaci, protože potřebuje platit nájem, tak jsem jí dal balík peněz, aby mohla jít na operaci. To je prostě normální. A nemám důvod se u toho natáčet, jak dávám mámě peníze a jak brečí. Protože když mám, tak prostě je to moje máma, tak jí pomůžu, ne? O tom to prostě je. Mě to baví hrozně tahle práce. Já to prostě miluju. Miluju tady s váma komunikovat, baví mě s váma mluvit. Já se postavil na vlastní v 17 letech a mamka vždycky obdivuje, jak jsem to všechno zvládl. No, neměl jsem to nikdy lehký a teď se vám dá se říct dobře. Což borec, Maťa, obdivuju takový lidi, kámo. Člověk musí dělat dobré věci a skutky, aniž by o to něco očekával naspět. Yes. Je to tak, Unity, kámo. Je to tak? O tom to je, kámo. A já rád dělám dobré věci. Já prostě, když můžu, tak to udělám. Teďko pro vás chystám další takovou challenge, který budete moct vyhrát 10 000 korun. Taky je to mých 10 000 korun, za který bych si mohl koupit něco. Ale radši někomu udělám radost a zase vy uvidíte, že to, co udělám pro vás teďko za video, bude zase něco, co pomůže někomu dalšímu. Dohromady to bude jakoby soutěž o 30 000 korun. Je to takový projekt, do kterého se budete moct zapojit, uděláte dobrou věc a ještě budete moct vyhrát peníze. Čete, pojďme si zahrát. Dneska byl dobrý pokec, skoro 2 hodiny. Líbilo se mi to, potřeboval jsem to. Myslím si, že je hodně dobrý. Vítám nový sledující, tady máš double bicák beze. A jdeme hrát.